Prostě to byla tam ta baba, ty aspoň. Dal jsem si ty klíčky? Dál. To natáčeli tady určitě. To asi nepůjde. Ne. Já jsem to chtěla zkusit. Před konce. To je malý drak. Budoucí motorka. Jaké je další cíl naší cesty? No to je vyhlídka má jet. Jo, tak kapsy. To můžem dojet. Tak jo. Tak kapsy. Jo, dáme tam kvaltandu, teď to teď konec.